Je tady další epický díl našeho LEGO města a to znamená další přestavbu setu, který přestavíme na budovu, kterou zase přidáme k nám do Sharkvillu a nezbývá, než se na to vrhnout. Jak jistě víte, v minulém dílu LEGO města jsme přestavovali tamhle set Seinfeld a z něho jsme vytvořili tamhle tu nádhernou pekárnu, kterou jsme umístili tady vedle Assembly Square. No a dneska nás čeká další přestavba a bude to z tohohle setu Queer Eye The Fab Five Lot, který obsahuje 974 LEGO dílků. Tady můžete vidět tak číslo setu, pokud si to chcete najít. Už momentálně se neprodává, jedině ho můžete sehnat z druhé ruky. A je to opravdu pěkný set, i jako sám o sobě. A co je na něm skvělý je, že on obsahuje strašně moc dobrých LEGO dílků. Strašně moc dobrých LEGO dílků, hlavně na interiér. Můžete tady vidět prostě gauče, různé poličky, tady i obrazy a tak dále. Právě tenhle ten set je skvělý na přestavbu a na Rebrickable je úžasná přestavba z tohohle setu, kterou vám teď ukážu. Ještě než se tam přesuneme, chci vám moc poděkovat za skvělou odezvu u předchozích videí, hlavně i z LEGO města. A budu moc rád, když tady dáte like na video, pokud ještě nemáte. Pokud nemáte odběr, tak taky nezapomeňte. No a jdeme se podívat na tu přestavbu, jak bude vypadat. No, tady ten nádherný set máme. Modular Music Café. Je to tady alternativa právě pro tenhle ten set Queer Eye a můžete vidět, že je to opravdu jenom only tenhle ten set, nic jiného nepotřebujete, stojí to $4.90 tahle přestavba, takže já to teď půjdu zakoupit a začneme s přestavbou, jsem na tom mega zvědavej a na tom obrázku to vypadá fakt jako nádherně. Tak, návod máme zakoupený, set je ready a nezbývá nic jiného než ho rozbalit. Takže pojďme na to, tady je takovýhle ten promačkávací systém, to já nemám rád, protože se poškodí ta krabice. Jen ty jsem tady všiml, ještě koukejte, tyhle reflexní prvek, tady. Queer Eye, takovýhle jakoby logo. Velmi pěkné a jdu to rozdělat. No tak nakonec jsem to takhle promáčk, protože to mi to nešlo, takže kašlu na to. Stejně tenhle ten set si nechám, takže je to fuk. Tak, obsah je venku a tady můžete vidět, takhle vypadá, jo, ale to je moc hezky udělan teda ten návod, mrkejte se na to, takhle to vypadá. Máme tady spoustu samolepek, návod, který ale já teda asi nechám takhle zabalený, nebo nevím jestli, možná, no ne, vlastně počkat, tam se použijou ty samolepky, takže ten musím taky rozbalit. No a pak tady máme klasicky takhle LEGO dílky, jako obyčejně známe. Tak ještě jednou, tady jakhle zepředu, můžete vidět ty reální postavy a potom tady jejich LEGO provedení. A když to otevřeme ten návod, tak podívejte, je to fakt moc hezky udělan. Ale ještě jednou opakuju, mě to vlastně bude k ničemu tenhle ten návod, tady jsou nějaký příběhy těch postav a tak dále. Je to zase klasický LEGO, prostě tady to velmi dobře umí v těch návodech, ukázat nějaký ten příběh toho setu a tak dále. No a tohle už je nám k ničemu. Tak, samolepky tady máme taky, tady fakt poměrně dost, jak můžete vidět. I nějaký takovýhle jakoby reflexní, to myslím si, že to bude asi zrcadlo nejspíš. A tak dále. No nic, je třeba začít stavět. No jelikož já moc nestíhám, protože ohledně tvorby tady toho fakt mám jako hromadu, a tak potřebuju pomoc a to bude paní Šarková a se mi nabídla, že by mi pomohla s tímhle setem, takže ji ho dám na postavení a potom ho společně umístíme do města, pak to nějak ještě doladíme. Samozřejmě ještě si jdu tady naskenovat kód, protože zase 20 bodů, že jo, do Insiders programu. Dobrý, ne? Každý bod se hodí. Ty mrkejte se na tu nádheru, jako. Už teď to vypadá fakt krásně, paní Čerková tady staví. A to mega nice. Tak, máme dostavěno a je to naprosto boží, je to neuvěřitelné. Tady máme ještě samolepky, co zbyly, je jich fakt spousta, tady spousta jich je nevyužitých. Minifigurky, k tomu se dostaneme později, pak tady ještě nějaký dílky navíc, ale ta stavba je neskutečná. A je na čase ji přemístit do LEGO Room a do našeho města a povědět si k ní něco víc, prohlídnout si ji a potom jdeme vymyslet, kam ji zasadíme v LEGO městě. Tak jo, jsme zpátky v LEGO Room u našeho města Sharkvillu a podívejte se na tu nádheru. Tahle ta budova vypadá opravdu neuvěřitelně. Hlavně po stránce designu, jak je to tady využitý ty dílky, já to absolutně nechápu. Jak něco takovýhleho mohl vytvořit ten týpek, ale vypadá to opravdu nádherně. Podívejte se, že i ty barvy, prostě hnědá, bílá, černá, všechno to krásně ladí. Tady je nějaký pejsek, toho dáme na stranu zatím, ať tam moc nelítá. A třeba tady si všimněte tý noty, jo, což je jakoby logo toho kafe. Plus tady potom ta pergola, jak je udělaná, to vypadá naprosto božsky. Tady máte kávovar, nějakou skleničku, potácek,
Všude můžete vidět, že je zeleň, takhle jakoby pnoucí se rostlina, tady krásný květináč, tady máme zase další kytičky a já zeleň miluju, takže to je pecka, tady další. A mi se hrozně líbí, že vlastně tato budova má i takhle tu část venkovní, že vlastně tady má nějakou pergolu a tady je takový malej bar, plus tady vzadu se podívejte na ty schody, co vedou do druhého patra této budovy. Tady můžete vidět style, taste, class. No a celý je to logický, to znamená opravdu figurka může vyjít do druhého patra, tady jsou zase dveře a nahoře máme druhé patro, přičemž tady ještě máme potom další balkón a tohle se mi líbí jako jedno z nejvíc. A to jsou tyhle tajly postaven vlastně vzhůru a podívejte se, jaký designový prvek to dělá, jo. Vypadá to fakt moc hezky. No a teď se pojďme přesunout nějakým těm nevýhodám, jo. Třeba tady ty skleničky jsou prostě na volno a třeba tady ty skleničky, ježišmarja. No, teď nevím, odkud to upadlo. Tady ty skleničky jsou úplně na volno, jo, takže když do ní strčíte, tak normálně takhle vypadnou. Tady zase můžete vidět průchod, který je bez skla normálně, ale není to vidět, takže to vůbec nevadí. Zepředu všude okna jsou, na rozdíl od té pekárny, kterou jsme stavili minule, v který ty okna nejsou. Mimochodem vím o tom kole, co jste mi psali do komentářů, ať ho dám pryč, že tady zavazí do výhledu. Zvážím to, asi jo, asi ho dám pryč, ty konečně musíme tady vymyslet, kam dáme tuhle budovu, ale jo, nejspíš máte pravdu a vymyslíme pro to, když v budoucnu nějaký jiný místo. A je opravdu škoda, že přes něj prostě není vidět takhle do zádu na ty budovy, takže to potom budeme řešit dál. Ale každopádně zpátky k budově. Je tady spousta zajímavých prvků, spousta zajímavých stavebních technik. Fakt jsou tady ty dílky využitý naplno, třeba tady můžete vidět dílky jako do mixéru, které jsou využitý na střechu, tady hrníčky třeba, na detaily, jo. A vypadá to naprosto, prostě tahle stavba je naprosto úžasná. Za mě rozhodně tahle stavba je víc povedenější ještě než ta pekárna. Ta pekárna je dobrá, ale tahle budova má jakoby víc hloubku a má víc detailů celkově. A hlavně se mi líbí, v jakém tom stylu je postavena a jak se tady podařilo zachovat ten styl a i ty barvy. Prostě jak je to jakoby jednoduchý, designově čistý. A nechápu prostě, jak to může někdo vytvořit do mé z Lego setu, který vůbec tohle to nebyl, jo. Ale prostě obdivuhodná záležitost, no. I třeba jenom tady to, jo, jak vevnitř je vlastně udělaná zeď, ale tady jak je to krásně. Podívejte se na to, že to vlastně ani za stolik nerozbíjí ten bok, jako třeba zase, když se vrátíme tamhle k té budově, jo. Ten bok je prostě úplně zničený totálně, tam je vidět, že prostě je to totální chaos. Ale tady se tomu designérovi podařilo, i samozřejmě on měl lepší výběr kostek, určitě než tamhle, co se týče barev a takhle. Ale jo, prostě podívejte se na to, co třeba tohleto, jak je to fakt skvělý, jo, tady dokonce taky sklo, tady ještě dole vchod, to jsem si ani nevšimnul, nebo to je okno, aha, tak to je okno, wow, prostě masakr, fakt jsem z toho nadšenej z téhle budovy. Pojďme se podívat dovnitř, protože to je taky velmi zajímavý a tady je jeden takový mínus, že tady ta horní část za stolik nedrží na té spodní a je to kvůli tomu, že vlastně drží jenom tady a tady. Není to úplně dobře uchycen, ale chápu samozřejmě, musel to nějak vymyslet designer, ale jako hele, když na to nešaháte, když na to nehrabete, tak to drží dobře, jo. Ale samozřejmě pokud furt budete s něco dělat, tak jako právě jsem to přesouval a skoro se mi to oddělilo za přesunu, jo, což by nebylo úplně dobrý, protože bych to nechtěl úplně rozbít, ale dobrý, podařilo se a to je hlavní. Takže, když se podíváme do toho přízemí, tak tady už jsem vám to ukazoval, tady jako je malý bar, kávovar. Prostě super, vypadá to fakt skvěle. No a vevnitř, co se nachází, máme tady takovýhle pódium, kde můžete vidět bubny, mikrofon, jsou tady repráky, je to celý na volno, je tamhle nějaký piano. Jo, jak vidíte, tak je to, takhle třeba ty repráky jsou normálně na volno, ale jak se podařilo udělat tu podlahu, jak to vypadá skvěle i s tím pozadím, to vlastně může připomínat i třeba akustický pěny, jo, to pozadí. Fakt boží. No a pak tady máme druhou místnost. A tou je záchod, který je taky moc hezky udělaný, mrkejte se na tom, že tady vidět samotný záchod, toaleťák. Já se tam moc jako s tou kamerou už blíž nedostanu, takže omluvte mě, dělám co můžu. No a tady můžete vidět nějaký umyvadlo jednoduchý, skřínku, prostě super, fakt velmi podařen. No a pak je tady ten východ takhle do té pergoly, prostě ven. A to je normálně bez skel, to je prostě průchozí. Takže první patro velmi vydařen, velmi super a pojďme se podívat ještě do druhého. Zase velmi jednoduše takhle oddělíte. Můžete vidět, že to drží tady na těchto dílkách. Jo, tady třeba vidíte, jak se pohybuje, tady vidíte, jak ta střížka, jo, je třeba nestabilní, že je taková prostě lepší na to nešahat.
ale prostě ten designer se tady musel pohrát opravdu s prostorem, s omezeným počtem dílků, takže s tím je třeba počítat. No a v tom druhém patře tady máme nějakou figurínu, máme tady kabelku, nějaký věci, telefon a vypadá to jako nějaký malej byt, tady tohle by mělo představovat podle mě zrcadlo určitě. Jo, a tady sezení, nějaký stoleček, telefon, určitě, je to vlastně malej byt. Tak třeba podívejte se na ty věšáky, jo, jak jsou tady udělané. To vypadá božsky, ty věšáky, jak na nich ještě visí ta brašna. Tady koukám, že jedna spadla, takže ji takhle pověsíme zpátky. Tu brašnu, tak šup a je tam zpátky. Jo, to vypadá fakt skvěle. Takže takhle, no a pak je tady ten východ vlastně na balkon, kde tady je nějaký malý posazení, bez židlí teda, takový bar spíš. A pěkný výhled a nejlepší jsou ty pnoucí se rostliny, to je prostě bomba. No a ještě tady máme všechny minifigurky, které se nacházejí v tomhletom setu oficiálně. A ty jsou taky moc hezký. Pokud jste někdo viděl ten seriál, tak určitě znáte, já je neznám, jsem ten seriál nikdy neviděl. Ale zase zajímavá variace figurek, plus ještě teda tady jsou nějaký dílky navíc, což jsou předpokládám nějaký jakoby ze šatníku. Třeba tenhle pís mi přijde docela dobrý, tyjo. Love is love, ok. Zajímavý tričko, jo, a tady máme různé takovýhle prostě stylový trika, košile, tady máme i s nějakým nápisem Rebuild the world. Rebuild? Už jak se to čte správně, Rebuild, jo, říkám to dobře. Rebuild the world. Tady ještě má tu halloweenskou hlavu, to je super. No, takže tak, pak jsou tady nějaký ještě pořádný vlasy a jak jsem říkal samolepky, no a tady už je potom jenom oddělovač a nějaký další prostě dílky, co ještě zbyly, plus tady ještě malinký buldoček. Jinak ještě, co se týče hodnoty, tak ty figurky nejsou nějak až zas tak zajímavý, ale jsou exkluzivní, jsou to figurky, které už nejspíš nikdy nevejdou do budoucna, takže možná nějaký potenciál tam je, ale jako nevím, úplně si nejsem jistý, ale každopádně nevím, jak je třeba tenhle ten seriál populární někde v USA, ale tady v Česku jsem vůbec neviděl, že by o něm byla někde zmínka. Takže, co jsem koukal jen tak zběžně, tak okolo $2 se pohybuje za figurku, jo, tady ta hodnota, takže nic velkýho, nic zajímavého zas tak. No, a teďko je teda třeba popřemýšlet už, kam umístíme do města tuhletu novou budovu a to podívejte se na to, jak se to město ale krásně rozrůstá, to nás ještě čeká, hlavně tohle, yes, náš diner, ten už čeká úplně, to tady už kouká. A těší se, až přijde do města, hlavně já se těším, až ho tady osvětlíme, tyjo, s Bricks Maxem. Yes! Ještě opět přemýšlím, že bychom to tady měli trochu upravit, no ten chodník, takže tady ten dílek by dal určitě pryč, protože ten přesahuje a moc to neodpovídá. A nějak se pokusit to možná tady doupravit a dodělat víc zase do šířky, ať máme širší ten chodník, ať se tam dá normálně klasicky projít a nějak to asi vytajlovat, no. Takže já jdu přemýšlet a vymýšlet. Jenom ještě pro připomenutí, jo. Někdo byl prostě schopen z tohoto vytvořit toto. Z takového setu přetvořit něco takhle nádherného. Nevím, já k tomu mám prostě jenom jedno slovo a to je wow. Obdivuju toho tvůrce, obdivuju toho designéra, který tohle dokázal. Takhle uběhl další den a já jsem tady nad tím přemýšlel a říkal jsem si, že bychom mohli využít tady tenhle ten baseplate nějakým způsobem, protože je nevyužitej. A vlastně už dlouhou dobu je prostě pod rekonstrukcí, nebo pracuje se na něm jakoby. A teď si říkám, nemám stejně kam tuhletu budovu dát tady. A myslím, že bychom konečně mohli tohleto nějakým způsobem využít. Takže já to jdu očistit, dám všechny dílky pryč, ať to máme čistý. A zkusíme tam tuhletu budovu nějakým způsobem usadit a dodělat nějak to okolí. Tak jo, hele, zatím jsem to takhle připevnil k baseplateu, otočil jsem to. Ten chodník jsem musel kousek odstranit, ale jinak zbytek jsem tam zatím nechal. No a za mě to je super, hele, vychází to, jak můžete vidět i ze záru. Tady jsem nechal na jeden dílek volno, protože tady ještě přesahuje ten balkon, aby to zkrátka fakt končilo tím plateem. Tady ze strany máme dva dílky volno a tady zase jeden, ale jinak je to tady voln. Tady by to chtělo, tady je to trochu ve vzduchu, jak můžete vidět i schody, takže to trošičku ještě doladit. Jo, myslím si, že hele, takhle fajn docela, mám z toho radost.
A teďkon by to chtělo teda ladit ty detaily, nějak dodělat teda ten chodník. Možná tady by nebylo špatné to nějak detailovat, nad tím ještě popřemýšlím. Rozhodně tady ty schody aspoň teda dokončit až na zem. No a jo, super, super. Tyjo, tak zatím jsem pokročil takhle, udělal jsem tady chodník, všechno jsem to krásně propojil, tady jsem to zahladil, ten výstup nahoru, tady jsem ještě dal také dva tajly u toho vchodu, tady to asi nechám takhle, jak to je, protože to už by bylo moc takový přetajlovan, no a teď vymýšlím ještě nějaký poslední detaily, ale myslím si, že jako nedopadlo to úplně zle a že to docela zapadlo, a neříkám, že to je teda nějaký jako úplně zázrak, jo, ale myslím si, že hele, na mě dobrý prostě, jo. No a teďka tady mám nějaký stromy ještě, šílen, starší, tak bych se pokusil udělat aspoň něco v tomhletom stylu a chtělo by to si myslím aspoň jeden strom sem dát, myslím si, že nejlepší bude tady nebo někde tady, to prostě vyzkouším, ale jdeme přidat ještě aspoň strom, protože zeleň je základ dobré Lego stavby. Tak jo, hele, prozatím to vypadá takhle, udělal jsem tady takový základní strom, neříkám, že to je úplně jako v topu, ale myslím si, že prozatím dobrý, upravit to do budoucna můžeme vždycky a přece jenom je to furt jenom začátek, jako furt je to start a myslím si, že bychom jim mohli vrátit zpátky tam, kde byla ta budova, nebo ještě jako nad tím tady popřemýšlím a pak ještě bude zbývat doplnit minifigurky, který máme tady ready. Tak, hele, je to na místě, sice to tady jako úplně nenavazuje, ale já bych to tam zatím pro tenhle díl takhle nechal a potom jsem přemýšlel, možná by to šlo někam tamhle, nebo pak prostě vím, že určitě přijde jednou díl, nevím za jak dlouho, kdy budeme přemýšlet o jakoby restrukturalizaci tady tohle všeho, jo, kdy prostě popřemýšlíme, jestli by nebylo lepší některý budovy přesunout jinam a tak dále, já vím, že mi furt píšete vlastně, že tady v tom středu úplně se tyhle ty budovy nehodí, spíš oblasti možná na okraji města, tady spíš to centrum, ale hele, teď budeme mít další tady tu budovu krásnou velkou, takže to můžeme taky tady nějak vymyslet a čím víc toho bude, tím to bude prostě víc takový pln a budeme moci s tím víc vyhrát. Vím, že je to neúpln, ještě tady teď doplníme silnice, nebudu se s tím vůbec nějak párat. Prostě u těch silnic je to úplně jedno, tu krabici stejně vyhazuju. Tak, návod si vyndám, to je zase další body do Insiders programu, takže very nice. No a hlavně teď potřebujeme tohle, tyjo, mám tady zase neskutečný bordel už. Opět. A dáme tady takhle dvě další silnice. Teď už zbývá jenom propojit. Což uděláme velmi rychle. Tak, silnice prodloužena, very nice. A podívejte se na ten šílený bordel, co tady mám. Nevím, kdo to bude uklízet, ale netěším se na to. Tak, hele, figurky jsem jakž takž doplnil tady, aby to trošku alespoň ožilo. A teď jsem si všimnul tady vzadu, že je super, že tamhle vede přesně chodník, což by se dalo krásně tady logicky takhle propojit. Že opravdu by se dalo takhle projít, což je very nice. No a super, tyjo, mám z toho radost, jako poměrně. Co na to říkáte? Hlavně ta budova sama o sobě je prostě nádherná, ta stavba, nebo přestavba. Prostě z tohohle, tyjo, vznikne tohle. Famozně, jako jestli máte možnost na ten set pořídit za nějakou dobrou cenu, tak vám to 100% doporučuji z toho postavit tuhletu budovu. Takže budova je úspěšně zasazená, mám z toho obrovskou radost. No a vy se teď běžte podívat na tady úplně první díl z LEGO města, úplně historicky první díl, kdy jsme začínali a porovnejte, jak to vypadalo předtím a jak to vypadá teď. Zatím čus!